Tak a teď hledáme ve Špindlu, kde se dobře naobědvat za normální peníze pro Čechy. Tak, teď jsme tady hned u mostu. Tam je ta cukrárna jenom pro Němce. Tady zkusíme teda restauraci. Jsou tradiční český jídla. Ceny nejsou tak přehnaný. Já si dám se u zemi. Tak ochutnáme. Co tu bude? Domácí bramborový hřebík s uzeným masem. Zdraví. Tak oběd byl dobrý, doporučuji. Je v restauraci. A půjdeme dál se podívat ještě do pekárny. Kliniku, kráčku. Tady je živej krakonoš. No. Živej krakonoš, podívej. A. A jdeme dál. Tak koupili jsme si dobroty v pekárně a teď jdeme ještě se podívat na přehradu Labskou. A to je všechno tady ze Špindlu. Takže výlet na Sněžku, vyběhnutí na Medvědín. A tady okolí Labské přehrady. Určitě doporučuji. Tak odebírejte moje videa, děkuji za sledování. Ahoj příště.